Vy jste hledali ty rychlý šípy? Teda bublinu? To hledáme třída. Čtete knížky nějaký? Třeba pod junavskou vlajkou. 90. pokračuje, boje pro místo, když domů přichází. Záda hlavolamů. Nějaká se ti líbila knížka? Mně se líbila 90. pokračuje. Jste četli rychlý šípy? Ještě ne, jo. Já jsem je čet. A přečet jsem i Bobří řeky, ale jenom komiks.